Co ne? Dobrý den. Pojďte dál. Byl jsem tady vedle, tak jsem si řekl, že vám to sem hodí. Po tom našem rozhovoru jsem pochopil, že jste měl pravdu. Tak jsem ten scénář zase přiblížil knihu. Snad budete spokojen. Aha, děkuji, to jsem moc hodný. I když mě opravdu dost překvapuje, že jste přišel v tom projektu pokračovat. Zřejmě už do toho investovali spoustu peněz. Byl to hned od začátku ohromný projekt. Aha, hned? Teď, když je Daryl po smrti, vám to snad můžu říct. Nechtěl, aby se o tom mluvilo, ale po slové půlnoci byl první z 5 filmů, na které uzavřel se studiem smlouvu. Bylo by mu to věnecko milion. Prosím, poslouchejte se. Ten říkal něco o tom, že Daryl chystá jistou reorganizaci, že chtěl řadu lidí propustit. To bylo součástí té smlouvy? Ano, studio mělo nést veškeré náklady, takže se chtěli zbavit starého personálu a dosadit tam svoje lidi, aby dostali svým zálohám.